Tak dobrý den. Já jsem tady dneska jako náhradník, jo, abyste to věděli. Protože já nejsem úplně jako člověk, který jednoduše říká svědectví, a František mě poprosil, že říká, hele, bylo by dobrý, aby tam taky přišel nějaký chlap. Já jsem mu se snažil vysvětlit, že to moje svědectví není nějak jako zajímavý, a tak ale nedal se odbít. Asi to přestalo fungovat. Ne? Jo? Dobrý, já že jsem se předtím slyšel jinak. No, takže když jsem si teďka před tím svědectvím přemýšlel, co vlastně budu říkat, tak jsem si uvědomil, že u mě jsou to svědectví vlastně dvě. Jak jsem přišel ke Kristu a jak jsem přišel ke svojí ženě. Protože ono se to tak jako hezky prolíná. Já jsem totiž neuvěřil nějak, jako nemůžu vůbec zapíchnout prst a říct, a tehdy se to stalo, jo, jako se to někdy, jako to někdo má, že prostě najednou má takový zjevení. U mě to byl takový delší proces. Já jsem byl na začátku vysoké školy v prváku a předtím jsem vůbec jako o víře nevěděl, akorát moje babička byla taková jako skrytá katolička, já tomu teďka zpětně říkám, ale moc jsme se o víře nebavili, já jsem si spíš jako takový trošku prdlej puberťák z ní dělal srandu, že jo, jakože věřit v Pána Boha to už dneska se nedělá. No a pak jsem přišel na tu vysokou školu a to byl takový proces během toho prváku, kdy jsem vlastně jako postupně, jak jsem to říkal, přišel ke Kristu a přišel ke svojí ženě. Teda tenkrát to ještě nebylo tak jako jasný, že to druhý dopadne tak, ale bylo to takový nějaký jakoby průběh. Já jsem měl nějaký kamarády, spolužáky, který uvěřili, a s nima jsem se neustále jako dohadoval, jo? Protože já nejsem úplně takový moc jako emocionální člověk ve smyslu toho, že já potřebuji, abych tam k tomu ty emoce přidal, tak já k tomu potřebuji to těm věcem jakoby rozumět, a prostě jsem Pánu Bohu a těm všem věcem nerozuměl a přišlo mi to jako nesmysl, jo? Když to takhle řeknu. A tak jsme se tak furt jako dohadovali, Až jsem tak jako si postupně koupil Bibli, jo, protože jsem jim jako potřeboval dokázat, že to jako nedává smysl. Četl jsem tenkrát knihu, jak jsem... něco s tesařem, teď jsem úplně zapomněl, jak se ta knížka jmenovala. Jo, Víc než tesař, jo. No a spoustu dalších knížek, a diskutoval jsem s těma svýma kamarádama a postupně jsem začal chodit s nima na různý mládežnický akce a tak, jo, úplně nenápadně. A bylo mi tam dobře. A v rámci toho, že jo, protože jsem byl takový jako nevybouřený prvák, tak jsme chodili s jinýma kamarádama na akce. A potkal jsem tam tenkrát svoji ženu. Ono asi by bylo úplně hrozně krásný svědectví, kdybych mohl řekl, že jsem se hodiny a měsíce modlil a čekal jsem, až mi Pán Bůh ukáže tu správnou, tak to tak taky nebylo. My jsme se potkali na diskotéce. A no. A já jsem to na poprvé úplně zabil, jo, protože jsme se na sebe koukali. A já jsem tak dlouho sbíral odvahu, až tam nebyla, že jo. No. Takže mi Pán Bůh musel, to je součást toho svědectví, musel jakoby přivést podnost po druhý. Teď už by to možná chtělo ty modlitby, ale zase nic. Potkal jsem ji na té samé diskotéce. A bylo to tak, že vlastně ten jeden kamarád tam slavil svátek, nebo narozeniny, nebo něco takového. Ne, jeho přítelkyně. Jo, říkal, hele, a bude tam mít kamarádku. Tak je potřeba, aby se tam kamarádka jako bavila děsně. A já jsem, že jo, jsem si říkal, no, kamarádka asi potřebuje reklamu, Bůh ví, jak bude vypadat. No a pak, když jsme si proti sobě posadili, tak jsem se nestačil divit. Prostě seděla tam Eva, moje současná manželka. Tak po druhý už jsem to jako nezabil, po druhý už jsem šel a vyzval jsem jí k tanci a tak nějak jsme se dali dohromady. Ale to bylo takový období, kdy já jsem jakoby hledal, jo? Jsem se ptal Pána Boha, jestli je živej nebo ne. A tohle bylo takový rozmezí asi, já nevím, 4 měsíců nebo něco takového.
A pak to pokračovalo dál, já jsem se neustále dohadoval s těma kamarádama, začali jsme spolu sebou chodit postupně a pak jsme se jednou bavili, to je jenom, já už si ani nepamatuju na základě, čeho to bylo, a v rámci té diskuze já jsem jakoby se přistihl, že tu víru obhajuju. A že jsem pak vlastně jako řekl, že jsem zjistil, že vlastně tomu věřím. Takže pro ty z vás, nebo kdokoliv to slyší, kdo jako si nejste úplně jistý a nemáte ještě jako jasno, tak to moje svědectví je spíš o tom, že Pán Bůh má trpělivost, dává druhý šance, jak se ukázalo i s tím, jak jsem potkal svoji ženu. A těch šancí on mi potom ještě během života dal jako nesčíslně moc. Ale nakonec, když člověk se jakoby otevře a přestane se úplně bránit a začne zjišťovat i třeba rozumem, jo, jestli ty věci dávají smysl, jestli ty věci, co jsou v Bibli, jsou pravda, jestli můžeme některé ty věci třeba historicky doložit nebo nemůžeme, tak zjišťuje, že ta, jak se dokonce je na to i nějaká kniha, která se angličtině jmenuje Case for Christ, jako případ Kristus, je to myslím v češtině, kde jakoby ten autor prochází Bibli, který jsem došel až později, a tam jaksi ukazuje evidenci, že spousta těch věcí, které jsou v Bibli popsané, se mohly a staly přesně tak, jak jsou. Takže to je moje svědectví. I lidi, kteří jako spíš hloubají a šťourají, mají šanci, a Pán Bůh těch šancí dává spousty.